Ahoj všichni, já vás zdravím u dnešního videjka z Islandu. Tentokrát z parkoviště, z Borgarnes, a je to kvůli tomu, že mám k tomu takovou citovou vazbu. Když jsme bydleli v Holmavíku, tak vždycky, když jsme jeli nakoupit každý 3 dny do Reykjavíku, tak jsme si tady dali zastávku na kávu a na občerstvení. Takže tady tu benzinku miluji, protože jsou tady super suvenýry. No a kam vlastně dnes jedeme? Dneska jedeme na poloostrov Snæfellsnes a pojedeme se podívat na Kirkjufell, pojedeme se podívat na pláže, na sopky, takže se máte určitě na co těšit. A také navštívíme takovou domácí farmu Epstadir a dáme si tam zmrzku a vlastně výrobky z kravského islandského mléka. Takže jdeme na to. My už teďka stoupáme na sopku Grábrok, která naposledy, i když je stále činná, ale spící, vybuchla před 3000 lety. Má výšku 170 metrů, nachází se v přírodní rezervaci. Celý vlastně to okolí je zaplaveno lávou, je to nějakých 7 km čtverečních. A poslední takovou věc, kterou vám řeknu, že to zde fascinovalo natolik Jules Verna, že se rozhodl vlastně tady kvůli tomu okolí začít psát cestu do středu země. Tak já mám s sebou drona, tak se na to podíváme. Sestupujeme z Grábroku dolů, doufám, že se vám záběry z drona líbily. Ještě jsem chtěl říct, že tady u Grábroku, u sopky, vesnička nebo osada Bifrost. Nechce se to Bifrost ani Bifrost, ale je to prostě jenom Bifrost. No a tady tahle vesnička je hlavně pro studenty, tam jsou koleje a my teďka budeme pokračovat dál přes Prahovou horu Bratabreka. Tady máme Rozťu, který se chce účastnit z tohoto natáčení. A prý nemám říkat, že to je pán, který zachraňuje lidi. A takže budeme pokračovat teďka přes Prahovou horu Bratabreku kolem hory Bojla a půjdeme na domácí islandskou farmu Repstadir, kde si budeme moct ochutnat domácí zmrzlinu, taky další mléčné výrobky. Přijeli teďka na rodinnou farmu Erpstadir, vyrábí se tady různé mléčné výrobky, tak se na to podíváme. Tady si můžete mražáku nakoupit různý připravený maso už na hamburgery, tady je z ovcí. No a dál tady je pult se sýrama, tady jsou klobásky z ovce, tady jsou sýry jenom z kravského mlíka, pak je tady
kefír, je tady smetana, jsou tady skyry, tady tento jsem měl, skyr s blueberry jamem, je dobrý, a pak je tady rebarborový syrup, tácek s ochutnávkou, pak tady jsou nějaký borůvky a herbs k tomu, a tady si pak můžete zvolit samozřejmě, jakou chcete zmrzku, je tam vanilka, čokoláda, jahoda, kokos, pak je tady rebarbora a pampeliška. Takže tak toto tady celý vypadá. Je to super farma. Ještě tady můžete koupit i džemy, které tady dělají přímo z islandských borůvek. Tady máš vánoční věcičky. No. No a takže to každému doporučuji. Určitě se zastavte. Pokud pojedete kolem, je to cestou na západní fjordy, farma Erpstadir. Tak jste mohli vidět, co se tady dá koupit na farmě. Já jsem si vzal skyr s borůvkovým džemem a potom jsem si dal dva kopečky zmrzliny. První kopeček žlutý je z pampeliškového syrupu tady z Islandu a druhý z rebarbory. No a potom jsem domů vzal ještě sýr Seragunni. Je to z kravského mléka, je to takový pravý islandský sýr. My jsme teďka přijeli ke Kirkjufellu, ale ještě nejdřív, než tam půjdeme, tak jdeme tady do Krambúdinu ohřát si jídla do mikrovlnky, najíme se, no a už pak můžeme zase pokračovat. Já ještě čekám, až se ostatní nají, tak jsem vám chtěl udělat jenom takovej taky průzkum obchodem, jinak se aspoň tak můžete podívat, že v obchodě mají všechno, hlavně sladkosti. Mají tady třeba krásné čokolády, takový omrom, jsou fakt hezky zabalený. A potom vlastně ono se tady všechno týká sladkostí, no, většinou. Pak tady mají nějaký pitíčka, na co jsou lidi zvyklí. Vlastně je to úplně normální obchod. Tak jsme konečně přijeli k hoře Kirkjufell, 462 metrů, vysoká hora, největší ikona všech fotografií z Islandu, všech pohledů z Islandu, najdete ji úplně na každé fotce, hodně se tady fotí polární záře. No a my si teďka tu horu ukážeme, jak vlastně vypadá z drona. Máme takovou menší zastávku teď u kráteru Sachs Hall, který tady můžete vidět. Je to 100 metrů vysoký kráter, samozřejmě menší než Grábrok, který jste viděli, jak jsem dronoval. To byla úplně první zastávka v dnešním videu. No, bude tady výhled vlastně do okolí na lávu a měl by být výhled i na Atlantický oceán, ale bohužel se nám trošičku zatáhlo. Ale to k Islandu patří, tak uvidíme, co nás čeká nahoře. Tak jsme se přesunuli teď na Djúpalosandur pláž. Tady u té pláže dřív žilo až 60 rybářských lodí, protože tady byly velice výživné vody na chytání ryb. No jinak tady, jak sejdeme ten kousek dolů, tak tady budeme moc zahlednout tři kameny. Nejtěžší kamen 154 kg se jmenuje Fullsterkur. Potom je tady 100-kilový kámen, ten se jmenuje Halfsterkur. A pak je tady 54-kilový kámen a ten se jmenuje Halfdrettingur. Tady tyhle kameny sloužily k tomu, že když se někdo chtěl kvalifikovat na loď, aby mohl jít vlastně rybařit na moře, tak musel alespoň zvednout ten 100-kilový kámen, no a poté už mohl jít rybařit. No a poslední taková zajímavost, co se týče vlastně té pláže, se musím bývat teďka pod nohy, pardon, co se týče té pláže,
tak tam v roce 1948 ztroskotal ruská rybářská vlastně loď Grimsby Alpine. No a to je tak asi všechno, co z historie bych vám asi řekl. No, my se teďka páme na cestu, protože to tady je moc krásný a zkusíme najít kameny a zvednout je. Kilo a to bude 54, ne? Možná. To je větší. No, to je lehký. Tak to bude 50. Hej, to je moc těžký. Jo. Ať počkej, vole. Zadni to. Počkej, na hlavu, jo? Chystám si. Funkce na tady chystám. To je blbě. Ne, počkej. To je... Kolik na to umí? No, bude. Jo, kapitán. Máme tady dalšího pána na holení. Pojď, dej tomu. No, super. Teď tady máme Kubu. Pojď. To nedáš. Úplně. Pač, jestli ne. Jo. Pojď. To si nemáš tomu tohle sedět. A bež. Pojď, už to pojde, teraz to pojde. Pojď, tam to dá. Ještě tady máme samozřejmě pana hasiče. Rosťu. Ten zvedne samozřejmě i ten nejtěžší. Super, máme super, super záchranné složky, že jo? Tak jste viděli, že jsem halsterkur, dokázal jsem aspoň zvednout ze země a další dva za mnou Kuba Rostě, takže super. No a my se jdeme teďka podívat na trosky, na pláž, k Atlantiku a pak zase půjdeme zpátky. My jsme teď udělali menší zastávku u kamenného oblouku Gat Kletur u vesnice Arnarstrapi. Je to jenom na chvilinku, je to taková druhá brána Islandu, ale navštěvuje tady to místo míň turistů než třeba Dyrhólaey, na kterém jsme byli v předešlých videích. Zkusím natočit nějaké záběry a se s vámi sem dám. A my potom pokračujeme dnes na poslední zastávku a to je takový temný černý kostel. My zrovna procházíme teďka lávovým polem a určitě někdo z vás tuto cestu zná. Jdeme do Blue Lagoon, máme na 7 hodinu večerní, i když to tak nevypadá. Koupené lístky. Máme included, teďka si nemůžu vzpomenout na to české slovo. máme v ceně masku a každý jeden drink na vodním baru. Tak já se pokusím něco natočit, zapomněl jsem si vzít na kameru vodní pouzdro. Tak ještě ke konci vám tady, když vlastně vyjdete z Blue Lagoon, už jste vykoupaní, tak poté tady máte produkty právě z tohoto místa od Blue Lagoon. Je to sice trošičku dražší, třeba tady máte tu masku, kterou si tam můžete dát, to stojí nějakých 5500 ISK.
islandské króny, abych to řekl dobře. Máte lávovou siliku. No poté tady najdete aj na vlasové šampóny. Najdete tady různé krémy na tělo. Takže ženy se tady určitě můžou vyřádit. Pak tady jsou samozřejmě nějaký župany, svetry islandský. Takže jenom abyste věděli, v Blue Lagoon se dá potom koupit všechny jejich produkty, které tam vyzkoušíte, protože ty šampony, kondicionéry, body lotiony a tak dále máte přímo v té ceně té stupenky. No a to je kvůli tomu, abyste to vyzkoušeli a potom to můžete zde nakoupit. Dobré ráno z Islandu, teďka nám krásně bijou zvony. Nacházíme se u superdominanty Reykjavíku Hallgrímskirkja. Je to nádherný kostel. No a my už teďka jdeme směr letiště v Keflavíku a ještě vrátíme auta a potom už budeme čekat na odlet do Prahy. Takže vám ještě natočím na závěr pár videí, jak tady od Hallgrímskirky, tak potom i z letiště a jak třeba budeme vracet auta. Tak jsme konečně vrátili auta tady v Lotusu a už přijede za chvilku shuttlebus, hodí nás na letiště. Jinak jenom jsem chtěl říct, že jsme najeli dohromady 2409 km za těch 7 dní vlastně. Trvalo nám to celých 36 hodin v autě. Spotřebu jsme měli nějakých 7,4 litrů a jen tak pro zajímavost, projeli jsme 170 litrů nafty. Ono se to zdá strašně moc, ale bohužel tak to tady je. Takže my teďka pádíme na letiště, za 2 hodiny nám odlítá letadlo, tak aby jsme to s Kubou stihli. A já vám po případě ještě na letiště natočím video a samozřejmě s váma i rozloučím, že jste tady tuhle celou sérii z Islandu sledovali tak bedlivě na YouTube. Tak jste teďka mohli vidět celé duty free na Islandu na mezinárodním letišti Keflavík. Pokud ještě třeba nebudete mít nakoupený všechny suvenýry, najdete tady z Blue Lagoon obchůdek, gift store, prostě taková ta klasika, co ještě lidi, turisté nestihnou před odletem nakoupit domů svým blízkým či kamarádům. No a já vám moc krát děkuji, že jste se mnou tady trávili celý ten čas tady u téhle série. Dejte mi like na video, dejte odebírat Cestuj s Honzou, protože už za chvíli budou jiné destinace, opět zajímavá videa. Takže ještě jednou děkuji a mějte se hezky. Ahoj.